co tam chceš dát? Ještě víc polystyrenu. Krabice jsou tady. A blížíme se do finále. Všichni makají. Já ti podám. Jo. Ještě něco? Tam můžeme dát nahoru, ale to nejde, protože to bude takhle používat. Ještě nějaký kufry nebo to? Prázdný. Má na makro. Zase vezeš tím mrtvým machru. Ale tady nejsou jenom prázdný kýble. Co tam je? Ještě máslo, Tak jestli tam nic Kolik máš těch já budu chlebů? pít minimálně. Kolik máš těch chlebů? Teďko. Jeden, už si to ptál, Fando. Fanda už to zapomněl, to víš, už moje 70, jsem starý, už má na to nárok. jsem starý, nervózní a zapomnětlivý. A hlavně hádavej, protože to ty dětkové jsou. Ty jsou ještě... Nervózní už jsem já. Jak na vinetu vlastně. Všiml si někdo, jestli tam máme vozejk? Jo, byl tam. Takže namítaj. No, musíš, přesně. Vtip je v tom, že nevíš, kde mají natažený lana a chytneš i 300 metrů od sádek, jako prd za lano a jedině se ponořit. Tam u sádek musíš dávat takový ty nejhorší pilkry. To mají krásný tady výhledy na to. Tále za to vyží je seter. Jaký je seter? Seter. Ty jsi říkal je seter. Ale podívej, lesík je krásný tady. Havranu. Bacha. Tady máš ale lesík, tady budou houby v tom lesíku. No pokud tady nebudou Češi. Nad krokem. Ten záliv. Tam budeme mít kotviště. Tady je kotviště. No. Tady je kotviště. Tady máš ovečky, kozy. A si můžeš vybrat. Pánové, to bude ve filmu. Tak jo. Tak to vystřihneš. Ale to je ono, podle mě. Ale už jde vláčet. Jo. S proutkem už jde vláčet. A jsme na místě. Na mokré. Jde to tam doprava, ne, Jirko? Jo. Já tam nevidím. Jo, můžeš. Můžeš. Jo. Tady máš, podívej se, tady můžeš grillovat, toto. My podle mě budeme mít jednu z těchto těch. 6, 7, 5, 4. Já to nechám tady asi, abych Zatím a... Abys nemusel couvat. pak nemusel couvat. Moc. Už je tady šéf. Pozor. A partia už okukuje nové místo.
Jo, já budu spát na tom. Budu spát teď. A porodí se známení s ubytováním. Pardon. Pozor. No, nevybral. Kolik nakazila to? Ona byla nakažena. No? Nakazila, ty vole, já nevím, tam bylo průser, chlapi všichni podloží měli průser. Ale kluci, Ve školce, učitel. kdo? Ty jsi Tak vcházím říkal, že znáš do býváčku Nebo Jirka? Ty a chlapci trošku byli na houbách. Peťa ho nezná. No, Peťa ne, Jirka ho zná, Holáska. Že jo? Fandu, no jasně. Jsem ho posledně od tebe pozdravoval a ten blbec si ani nemohl vzpomenout. Nemenuj, budeš na Pehu. nahrávce. No, jsem mu říkal, To je ale, tak starý a blbej. no, byl jsem s Fandou, s tebou na vodě, teda na rybách a to a pozdravuji tě a Vláďa suší, ostatní čistí a krájí. Říkal. Ostatní se flákají. Ne, ostatní fyzicky, duševně pomáhají. Tak. Vytlačíme oči. Nalej si. Ale, a to je ono? To není to. No. Jo. To se změní, ty už seš jak ten, když s náma byl teda znova další 9. jak když s náma byl námořník. Tak zavdáme, Pepo, Je to po šichtě, Tak si dostal. zavdáme, dáme frťáka, dáme. je to tulamorka, ano. Ne, mám to Se po šichtě jedné a druhá je tamhle vzadu u stolu. aby jsme nepajdali, aby jsme nepajdali. Nám dali zabrat kraby. A Hany doplňuje energii. To by mu šlo. Co si tam vynechávejte, ale co to tam nejde. No, protože ty ocasy jsou tam, protože jsou tam, no. Protože to chtějí udít. No, já to jako, proč tu mám přestat ocasy, když to blbě vypadá? To znamená, že to makne, kanálce. Francesco, úsměv. Co? Ahoj. Úsměv. Úsměv. Dělba práce ve dvou. Dělba práce ve dvou. Furt se maká, furt se maká. Do jakýho barvy Furt se maká a maká. Galerii. Galerii. Ostrůvek a naše rybářská naděje. Doposavat jsme jenom naběrkovali. A blížíme se ke kolegům. Hany má zrovna čudlu. A gumu. Tak to vypadá na naděje. No to je treska. Volák. To blbý, ale Francesco vytáhl největší rybu. Tedy brousmu, ale ta je. Stefano, ty mi to přeřídá. Ta je teda. Možná ty pilce vypni a hoď brosnu do toho a...
To je, chceš jít, Fando? Ne, Nechci. A František maká tam zádu. Tam bude něco velkého. Tam bude něco velkého. Jste měli najednou ty prosmy. Je to boj. Hlavně poprvé treska, kde jsou. Je vidět. Je vidět. Pěkná. Šťastný to lovec. Ty, pěkná, pěkná, pěkná. Já myslím, že jo. Aleš je ryba. Petr Dank. Šťastný usměvavý lovec. Řečně jsem si chytil rybu. Byla to Lace. A hoši v akci.
Francesco, ty by si necounal trošku. Do Ostravy teda. Jedete kam teda? Já bych to vzal tak. Jako kotva tempelka. Františku, teď se ukáž, jak se strefíš pořád. Jinak tě tam budu mít zvětšiněnýho. Takovýhle kaleny, jestli to není to takovýhle jenom. To mléčí, to on je rozmaží a A nebo je dělá spíš na kyso, nebo něco takového. Jo. To byla nějak jejich způsob. Ale to se zase budeš trefit. Ale musíš nám říct, do kterýho. Nejblíž schodu, to už si přehnal. To jsem. Nejblíž schodu, říkám, to už si jedeš tady do těch přen. Nejsi to nejblíž schodu. No, seš blbě teda. Francesco. Proč se nenajede takový obou, když tady jsou 3 místa volný? Tak po druhý. Po druhý. A najít si rovně na to. Rovně, no. Teď si to srovnej. Když byl rovně nejseš, to tam. Já vím, a seš furt tam, nejseš rovně. Jo, to srovná, ale... Jsem zdravý. No taky. No zase na lodi, to říkám, že? No. Já nevím, proč si tady nejáš tady vezmu. A kontra. Přijmej zase na to. Ta třetí bod. Jenom hlavy čumí. Když se dělají. Jo. No, tady se, jo, už takhle by to mělo vypadat. Já si to můžu dovolit takhle, jo? Já už máš utřený. Když to Pavlík udělal. No, já ti to sem takhle.
zvrhnu, ještě zbytek. Neměl jsi to jednodušší. Co? Počkej, já musím se napít. Jo, jenom jestli to prozdušnilo. Přehazuj se těsně se sporátou. Dám dobře. Já nevím, Petr by ti měl poradit, ne? Ukáž. Jak šlehač tu bohu. 1 minus. No, pomalu, nepospíchej na to. Závěrečná válovka. Vyšťavený zmíchaný bílku a tření. Tady je vepřo knedlo, tady je vepřový. My si jich budeme dělat knedlíky. Někteří odpadli. Jo? Než pojedeme, tak musíme šli oky. Museli to domíchat tady. Na ježka je nakrájíme a můžeme. Komentuju do filmu. Peče bábo. Tady má ještě Komentuju do filmu, teď je kontrola. Nic moc, Jirko. Jo, ale on nakameruje Láďu a Michal jsem to já. Co měl? To je lizung. Sladká odměna. To je vidět, To je slizung. to je vidět, kde je trénovaný. Spolkná vařečku. Měli jsme vařečku. Je to nadechaný, ale rozinky tam nedal. Ne. Odjezd se blíží. Hladinka jak tálinský rybník. Já jsem netušil, že děláš ještě překážkový běh, Jirko. Už moc ne. Ta koncovka nebyla dobrá. Tohle si myslím, že bude v pohodě.